around where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop, because I do what I want. Rebel soul child, got a fist barred. I'm a respawn of ancestors, and I'm blessed, huh? They are not him, tell him fess up. I get checked stuff and I can't. This is your brain. I be hella wild, but you can't tame me. Got the keys to the cradle with no cable. Smelling like basil. Yeah, I got the flavor. I ain't got no patience. Kept it with a saver. I be on a nerve, but that shit painful. It's only real in my surroundings. I can't stop, won't stop. Till I tore the world when the glow trap. Then a nigga dope that is so top. Type of shit they hide in a tube sock. I done skipped town on a new block. It's only really my surroundings. They keep it all the way. Tak tohle byla velká rána. To prasklo až tady. Krásná penalta. Uzemnil vlka.
pop. Bet they come around for my moolah. Better run them out of town for they hoopla. Queen, she a hun like Mulan. Everything the hoes, what they were, but they just not. Ten tvůj protivník vyhovoval ti vůbec? Ty jsi něco říkal o tom svým předchozím. To tě naštvalo. No, podle mě, když viděli první oktagon, že jako to funguje, ty pravidla, že jako tam můžu dostat bitku, tak se trošku asi zlakli ty chalani z Košic. A tento super byl stokrát ťažší jako on, lebo to je přesně ten typ člověka, že je mu jedno, či vyhrá, či prehrá, on se prostě ide biť a taký porazit může aj toho šampiona, keď trafí. Takže oveľa ťažší super jako ten kulturista. Akože ja nemám rád trash talky, ani nie som trash talker, ale to už ma nasralo, že 3 dni pred zápasom to odvolal. I don't remember how the ground feels. It's only real in my surroundings. Can't stop, won't stop. Till I tore the world when the glow trap. Then a nigga dope that is so top. Já jsem tam měl tu taktiku, to mě... To byla strategie boja. Ano, to strategie. Že, jako země toho člověka. Come on! Ano, tak je to stand-uper klasicky, dlhý hlavně, nemám problém. Takže ty jsi měl respekt před tou dílkou. Ne, respekt, tak prostě rozum. Rozum bojovníka, nebudem robit něco, čo mu pasuje, budem robit to, čo mu nepasuje. Takže to jsem robil a... Prostě cíl je vítězstvo. Když je vítězstvo, tak je prostě smysl naplněný a jde se dále. Já jsem to ponímal celou dobu, že dobré všechno, že šlape aj kondičně, aj že ty kombinace vycházejí, ale jediné, co mě překvapilo, že do každé kombinace, co jsem vyšel, tak se mi připadalo, že tam jde fakt, že silno a že agresivně všechno. A když šel jsem z té kombinace a gáče mi nic nebylo, víš, že stále tam furt stejně a že more, že to by to vedení, že to jako slabo ráno, nebo že čo se děje. A potom jsem aj cítil, víš, že párkrát, že padla mu tam, že presná, že barzak na sánku a hocičo. A gáče nič, kúka na mě, more, pustím rukama dole a že tebe jebe, ty koko, že čo ti mám ještě spravit. No potom vlastně v prvom kole na začátku hnedka jsem si zlomil nohu od něho. Počkej, ty máš zlomenou nohu teda? No, maliček. Mám nohu teda ukazovat, A nevěděl jsem pořádně stát na noze, víš, ale tak to bylo takový omezující, ale... Nebylo to poznat. No, však jako pozorovatel. Víš, že tak snažil jsem se jakože aj přes to se hýbat a všecko, ale však bylo to... Tak to bylo. Ale nic, jakože bylo lepší, ale...